nebyla čokoládka, nebylo ovoce, jako mandarinky, pomeranče. Tak potom, když byli moc hodní, tak si udělali takovýhleho čertíka a toho se pak spapali. Tak ho uděláme. A jak se jmenuješ? Šimonek Vychář. Šimonek, výborně. Tak jdeme na to, Šimonku. Tak, co má čertík tady? Nohy. Nohy, takže bude stát na nohou. Tak, vem si tady ty dva fíky. Tak.